Tak my jsme vyhodnocovali veřejnou zakázku, vybrali jsme zhotovitele té stavby. Akce by měla začít v dubnu příštího roku a dokončena bude v létě roku 2022. Je to investice, která je potřebná, protože ta základna stávající pro leteckou záchranku není úplně dostatečná. Budou tam také ale rozšířeny prostory pro další výjezdový tým, pro další výjezdovou sanitu, tak aby v tom místě vzniklo zázemí i pro rozšíření tady té služby. Příprava téhleté akce je podle mého názoru trochu charakteristická, protože tato verze projektu se připravuje od roku 2018, ale původní verze projektu se připravovala už v roce 2014. Jenom připomenu, že tam původně mělo vyrůst ještě výcvikové středisko, ten záměr byl o něco větší a rozsáhlejší. Chtěli jsme tam využít evropské peníze, bohužel jsme tenkrát nebyli schopni nalézt dohodu se statutárním městem Liberec o pozemkovém vypořádání. Následně se přišlo na to, že celý ten objekt není vůbec napojen na veřejnou kanalizační síť. Byl tam problém se soukromým vlastníkem, se soukromými pozemky a v podstatě od roku 2014 do roku 2020 trvala jednání, projektová příprava, získání stavebního povolení. Vykupovali jsme tam nějaké pozemky právě na tu kanalizaci. Tak já tady chci poděkovat všem, kteří se na té investici podíleli, jak na krajském úřadu, tak na zdravotnické záchranné službě. A já myslím, že zdravotníci, personál letecké záchranné služby, ale také naší zdravotnické záchranné služby se bude určitě těšit na nové prostory.